Teguše Reková. Haló? Jste tady někdo? Já vás nevidím. Můžete mi... Jste tady někdo? Já vás ani neslyším. Haló? Teďka si asi říkáte, co to je za blázna. Co to tady zkouší? Co to tady nacvičuje? Já jsem si na chvilku zkusila, jaké je to být hluchoslepým. Nic moc, upřímně. Proprosím ukázku číslo 1. Ještě tady ten strom se možná podíváme, ten je nebývala silný. Natáhni tu ručku. Kámen. Kámen. To není kámen. Trf. No. Co to sahne ještě líp? Buk. Buk. Víš, že máš asi pravdu. A to si šáhl jenom na kmen? Ano. A poznáš, že to je buk? Vypadá, že ano. Máš list. Svět v dotyku. Rozhlasový dokument Terezy Rekové. Buk. Jo, i podle listu je to buk. Neuvěřitelné. Tak to jsou momenty, kdy bych se propadla. Jo, hluchoslepota. Opravdu to existuje. A vlastně to, co jste teďka slyšeli, to byla ukázka z mého rozhlasového dokumentu Svět v dotyku. Jehož plnou verzi můžete najít na Českém rozhlasu 2 v cyklu Dobrá vůle. Podařilo se nám totiž něco, myslím, velmi pozoruhodného. V půlhodinovém dokumentu jsme zachytili příběh člověka, který vůbec nic neslyší, vůbec nic nevidí a nemůže mluvit. Jak jste sami pochopili, měli jsme k tomu tlumočníka, ale i přesto. A pan Schneider, i přesto, že žije s tímto šíleným handicapem, tak žije. A žije plnohodnotný život. A sportuje. A hraje šachy. A vyhrává třeba i mistrovství v šachu. Já nejsem žádný expert na hluchoslepotu, to říkám rovnou. Já jsem jenom holka, co se k tomu náhodou tak nějak jako přiblížila. Vlastně před 2 lety jsem ani netušila, že něco jako hluchoslepota existuje. Jenom jsem jednou takhle... Nad ránem seděla v jistém brněnském restauračním zařízení a napadla mě vlastně jedna velmi, v tu chvíli mi to přišlo jako zábavné, takový jako nápad, co vlastně udělá hluchý, když potká slepého, jak se domluví. Hluchý bude slepému něco ukazovat znakovou řečí, ale slepý to neuvidí. Slepý mu bude něco odpovídat slovně, ale hluchý to neuslyší. Jak se dohodnou? Máte někdo s tím zkušenost? Víte někdo? Přemýšleli jste o tom někdy? Ne? Nemáte nikdo z takového člověka ve svém okolí. Já jsem taky neměla. A v ty zhruba asi 3:25 ráno, v té, řekněme to na rovinu, v té hospodě, mě prostě napadlo, že spasím svět a že já ten komunikační prostředek vymyslím. Oh, jejda. Problém byl, že druhý den ráno jsem si svůj skvostný nápad pamatovala. Začala jsem trošku pátrat a zjistila jsem, že neexistují pouze hluší a slepí, ale existují také hluchoslepí. To mi ale ulehčilo docela mou práci, protože naštěstí jsem zjistila, že ten komunikační prostředek už existuje. Takže naštěstí. Nicméně, jaké je to být hluchoslepý? Já jsem si to vyzkoušela teďka a mám pro vás takový návrh. Kdybyste si to vyzkoušeli se mnou, zkuste na chvilku zavřít oči, zacpat si uši a až řeknu teď, tak je zase otevřete. Aha, to by asi vlastně nefungovalo, že? No, tak nic, tak mám jiné řešení. Tady naše úžasná hosteska Tereska, které tímto přeju všechno nejlepší k svátku, vám rozdá simulační brýle, které jsem pro vás nachystala. Máme jich jenom několik. Nicméně tyto brýle, volně si je rozeberte, nechte je kolovat a k tomu mám i 2 sluchátka, neboli spíš takové ty otíkovské hluchátka. Ty brýle simulují různé vady zraku, protože ty vady, těch je jako nezměrné množství. Vyrobila jsem je pro vás včera večer ve sklepě, jsou handmade, raw, bio, vegan, prostě user-friendly a tak dále. Takže vyzkoušejte, pak si je zase vybereme. A když je budete mít na očích, zkuste opravdu chvilku vnímat ten svět jen skrz to, co vidíte. Popřípadě si je dejte na sebe v kombu s těma hluchátkama.
Bohužel teda hluchátka máme jenom dvoje, neboť kdybychom je vám dali všem, tak tady vlastně asi ani nemusím stát a mluvit, že jo. Tak jenom dvoje, zkuste to s nima. A zkuste se opravdu zaměřit na to, co vám zbylo. Protože co vám ve skutečnosti zbyde, když jste hluchoslepí? Poprosím ukázku číslo dvě. Pan Schneider je odkázán na to, co mu kdo řekne, tedy co mu kdo je ochotný napsat latinkou na ruku nebo sdělit tím taktilním znakovým jazykem. Jinak se informace nedozví, akorát hodiny si sleduje sám, protože má doma hmatový budík. Jediné, co vám zbyde, je hmat. Takže vlastně můžete legálně sahat na lidi. Ba naopak, musíte. Protože já vlastně, když jsem do toho tak jako zabředla a začala jsem zjišťovat, jaké ty komunikační prostředky existují, tak mi bylo řečeno, že jeden z těch komunikačních prostředků je vlastně znaková abeceda. A v tu chvíli jsem si říkala, jak je to možné, ten člověk ty znaky nevidí. Ano, je to taktilní znakový jazyk. To znamená, že když jeden tomu druhému něco ukazuje, ten hluchoslepý respondent si musí ty znaky osahat, což je něco úplně neuvěřitelného. Další způsob je třeba Lorumova prstová abeceda, kdy zase jednotlivé body v dlani symbolizují jednotlivé písmenka abecedy. Ale to je úplně na jednou diskuzi, kterou, když tak můžeme vést někdy jindy, někde jinde, třeba o přestávce tam u baru. Kdybyste chtěli, mám tady i na ukázku takovou rukavici, na které je ta Lorumova prstová abeceda ukázána. Mám tady i různé materiály, takže kdyby to někoho zajímalo, tak schutí do toho. No jo, a teďka už konec tady těchhle z těch technických věcí. Sami teďka si zkoušíte ty brýle, zkoušíte, jaké to je dívat se na svět očima, které mají nějakou vadu. Jak zhruba může takový hluchoslepý člověk vnímat svět? Poprosím ukázku číslo 3. Vstupujeme do pokoje, naproti sobě máme okno. Ano. Teď jak stojíme, tak po levé ruce je úplně v rohu stolek, dvě bílé židle a kousek obývací stěny, velká televize, dva hrníčky, kytka, bodík, skleničky na víno. To je co, to je postel? To je ta postel. Ona je vkladací? Ne, po celý, ne, Ladíku, nazdímá čelo. Jo. Je to manželská postel. Tak jste to viděli. Ta ukázka byla z mého dalšího dokumentu, tentokrát filmového, který se jmenuje Na pomezí ticha a tmy. V tom jsem pracovala se 4 hluchoslepými respondenty. Teď jsme se ale bavili o tom, jak ten hluchoslepý vnímá svět, což mi ale vlastně ve skutečnosti, já vám to nemůžu přiblížit. I tady tohle to bylo velmi ilustrační, protože nedokážu se vcítit do kůže takového člověka. Nicméně, jak takového člověka vlastně poznáme? Poprosím ukázku číslo 4 a 5. Kdo mě potká poprvé, tak jako ty máš problém s čím, jako když vidíš, koukáš na mě, mluvíš se mnou, co máš za problém, jo? Takže to je pak jako těžký vysvětlovat, abych nevypadala jako ta chudinka, která si přeje, aby byla litovaná. Takhle to není, ale abych shrnula vlastně nemoc, jmenuje se to Usherův syndrom, což znamená zrakové sluchové postižení, jednoduše řečeno hluchoslepota. Já vidím tak, že mám jakoby jako zbytek z toho zraku, ale nevidím žádný jakoby černý pruh okolo, že ten vlastně ten zbytek je, kdyby se mě rozšířil, tudíž jako mám pocit, že vidím normálně. Ale uvědomuji si to až vlastně díky tomu, že vlastně mám nějakou tu překážku, že třeba se teď budu dívat na tebe a já vidím ten prst až někde tady, jo, a když se budu dívat tobě do očí, tak já vidím nos, pusu, jakoby, nebo nějakým způsobem ostře, jo, takže to mi představit, že ty, když se budeš dívat mě do očí, kolik toho vidíš ty zase dolů, jako jo. To já tě vidím celou pokotníky. Když se na mě podíváte, tak myslíte, že vidím oči normálně všechno. A moje zorné pole, které bylo takové, se začalo zužovat a je to naprosto na takový ten malíček, centimetr krát centimetr. To je moje, tak jak byste si dala tyčku od vysavače, protože jste daleko, na konci dáte takovou tu folii mléčnou, jemně mléčnou a přiložíte k oku, takže tady toto všechno je tma. Prostě nevidím. Takže na otázku, jak poznáme hluchoslepého člověka, vlastně odpověď zní, nepoznáme. Nebo poznáme, ale musíme se samozřejmě trochu soustředit, protože pokud jste byli někteří možná pozorní, všimli jste si, že měli naslouchadla.
Možná si říkáte, vždyť ona nám kecá, ti lidi tam normálně sedí, mluví, poslouchají. Ano, ale to je tím, jak úžasně se dokázali popasovat se svým handicapem. Mají naslouchadla, to znamená, že i když mají ztrátu sluchu třeba 90%, stále jsou schopni se verbálně bez problémů dorozumět. Bohužel ten hlas, který oni slyší ve svém naslouchadle, tak už vlastně zdaleka nepřipomíná lidský hlas. To jsem se o tom s nima bavila, jako jak to vnímají a je to něco pro nás prostě nepředstavitelné. Taky, jak jsme pochopili, tak ta hluchoslepota nemusí být totální. Já třeba na začátku jsem si říkala, no tak hluchoslepota, tak to je prostě rovnou, člověk si může jít hodit mašly, že jo? Nemusí, protože ty handicapy můžou být jenom jako částečně, opravdu něco jenom napůl. Člověk vidí, třeba nemá periferní vidění, nebo slyší jenom špatně. Navíc druhá věc, taková trochu neúplně hezká, hluchoslepota vlastně může potkat úplně každého z nás. Ty příčiny jsou různé, může to být nemoc, úraz a tak dále, ale zároveň uvědomme si, na každou babičku musíme trochu křičet a na každá babička má vlastně brýle, že jo. Je to taky jistá forma hluchoslepoty, ale mnohem menší. Některé to prostě potká jakoby dříve a mnohem v horší formě. Nicméně dalším poznávacím znamením, které tam bylo vidět v té ukázce, byla tato červeno-bílá hůl. Je to vlastně stejná hůl jako bílá slepecká, až na to, že má na sobě červené pruhy. Ty červené pruhy nejsou pro ozdobu, nebo jakože neoznačují, že třeba majitelka je holka, to není. Je to prostě, ty červené pruhy symbolizují, že ten člověk, který tu hůl vlastní, tak má taky nějaké sluchové postižení. No, a teď vlastně k tomu, co já vlastně s těmi hluchoslepými mám společného. Jak jsem říkala, před 2 lety jsem vůbec nevěděla, že něco takového existuje. A potom v té hospodě tehdy, když jsem se rozhodla, že vymyslím ten komunikační prostředek, tak zároveň jsem si řekla, no to je super, udělám takový sociální experiment a nazkouším divadelní představení, kde dám jako spoluherce hluché a slepé. Když jsem potom zjistila, že existují i hluchoslepí, tak jsem si řekla, no ještě lepší, tak nazkouším divadelní představení se 4 hluchoslepými respondenty. A nejlépe, jo, to představení bude z pera hluchoslepého autora, který žil v 19. století, jmenoval se Hieronymus Lorm. No, problém byl, že já jsem to měla tehdy jako svůj školní projekt a oni mi to vzali. Takže ano, i nápady v hospodě můžou potom vést k velkým životním zkušenostem. Poprosím další ukázku. Ale prosím tě, to jsi mi říkala i posledně. Ty si myslíš, že do tebe budu cpat prachy pořád jenom do starého chlapa? Ty si neumíš vydělat prachy, ty je neumíš ušetřit? Ježišmarja. Co ježišmarja? Na mě pošlou četní. Ale na tebe pošlou koho prostý, co, ale vůbec mě neprosím. My jako hluchoslepí, prostě tato ta skupina lidí, jsme takový spíš ty zakřiknutější v tom pozadí, tak prostě neumíme. Neumíme prostě klát odpor těm dokonalejším nebo společnosti. To nebo neřekla. To jo, ale já se s tebou nechci prát. To byly záběry ze zkoušení. Jo? Nebylo to, že bychom do nich takhle tak šili normálně, to ne. Bylo to vlastně jedno z takových divadelních cvičení, které jsem s nima praktikovala. A jak z toho bylo zřetelné, co pro mě byl třeba obrovský problém, jakožto pro režisérku toho představení, z nich vlastně nešly dostat skoro žádné emoce. Oni ne, že by ty emoce necítili, ale bohužel, když ti lidé se třeba nevidí v zrcadle a řeknete jim, ukažte mi smutek, jo, zahrajte mi radost, tak oni vlastně neví, jak to udělat, protože oni neví, jak ty mimické, ta mimika, jak to prostě vypadá, jak to funguje. Takže udělají nějaké třeba velké patetické gesto, které jako někde možná viděli, ale prostě to, že stačí jenom trošku pohnout ústy, zatvářit se smutně, udělat smutný výraz, to oni prostě neznali. Zároveň, když jsem po nich chtěla, aby třeba křičeli. Oni se díky svým naslouchadlům slyší hlasitě celou dobu, takže hlas prostě nezvýšili. Takže bylo to náročné, ale nakonec se nám to povedlo a vzniklo 12-minutové představení, které jsme naskoučeli během 48 hodin, takže to byl opravdu takový unikátní experiment. Nicméně, já myslím, že tady o tomto tématu by se dalo povídat prostě hodiny a hodiny. Koho to zajímá, můžeme se potom potkat tam. Třeba už se všichni na konci večera, potom na afterparty budeme domlouvat pomocí posunků a tak dále, takže tady na rukavici si to můžeme podívat, jak se to dělá. Nicméně, vlastně, co jsem tady tím celým chtěla říct, já vím, že to byl jenom takový jako hodně zkratkovitý vhled do života hluchoslepých. Já jsem jenom chtěla upozornit, že něco takového existuje, protože
Ani já jsem to netušila a věřím tomu, že vlastně asi valná většina z vás o tom, že vás to možná nikdy nenapadlo, protože mě to prostě do té doby nenapadlo. Ale chtěla jsem upozornit na to, že jakmile někde potkáte někoho na ulici a třeba mu něco řeknete a ten člověk nebude reagovat, neznamená to, že vás ignoruje. Může to znamenat, že vás prostě neslyší. A i když mu potom budete takhle mávat před očima, neznamená to, že vás ignoruje, znamená to, že vás prostě třeba nevidí. K takovým lidem dotkněte se jich, ano, jde tady o ten dotyk, jde tady o ten hmat, mluvte na ně třeba zřetelně, věnujte se jim a hlavně nebojte se toho, protože já jsem se toho třeba bála úplně strašně moc. Když tam přede mnou byly 4 hluchoslepí respondenty a já jsem s nima měla zkoušet divadelní představení, myslela jsem, že rovnou odejdu prostě a nicméně jsem se do toho vrhla na plný plyn. A podle vlastně hesla i loňského TEDxu, co chceš, můžeš, prostě ano, chtěla jsem to a stalo se to. A můžu říct, že ty 2 roky, které jsem strávila v prostředí hluchoslepých lidí, v různých prostě situacích a tak dále, já jsem v životě neviděla takovou obrovskou chuť žít, takové odhodlání a takovou sílu, která z těch lidí vyzařuje, protože ty handicapy je omezují v mnoha ohledech a oni to nevzdali a žili dále a žili aktivně. A to pro mě bylo něco neuvěřitelného a já prostě před nimi smekám. Na závěr vám pustím jednu poslední ukázku a potom vám poděkuju. Paní, no, ta to neunesla, že jo, manželka, tak jsme se rozvedli. Je tam někde vedle mě, bydlí 50 metrů ode mě, ale nevím, jestli ji potkávám. Já opravdu, já na druhý chodník nedohlídnu, jestli jde a přejde, já nemůžu to posoudit. Já si myslím, že ji nevídám, nebo vídám, ale nepoznám. Tak děkuju.